Dáme si obhlídku vozu. To tady do vysoký trávy, jo? Oh. Naftu nikdo nevyčohoroval. Tak je to richtig. Tak víš jak, stál jsem do pole, veď? Ale to je raz, dva. Čau, vítejte na kanále PR Show, vítám vás u dalšího Truckvlogu. Dneska máme pátek, jo, ale abych se přiznal, ani nevím kolikátýho. 4. září. 4. září, končí nám pracovní týden, takže yupi yupi. Jdeme pěkně zvesela na to. Jsem v Brně, teploty 13 stupňů, vy z vás to jste viděli, ten poslední Truckvlog. Tak víte, že jsem v Brně dělal noc. Že jsem skládal v Třinci, nakládal jsem v Bohumíně u Ostravy. Takže teď předjedu tento borce. No a jedu s tím do Králováku, Králův dvůr. To budu skládat, jedná se o likvidaci jednoho obchodu, takže nějaký regály, nějaký prázdné špulky, jestli ti špulky od koberců, nějaký banery, stojiny a tak dále a tak dále. Nakládka mi včera trvala více než 2 hodiny nebo něco kolem 2 hodin. Že ty borci tam byly absolutně v pohodě. Taková super ostravská parta. No a teďko máme lehce po 6. hodině. Mrkneme se na D1. Uvidíme, co nám dneska připraví. Naposledy jsem měl z Brna na Prahu, tak to bylo katastrofální, to jste mohli taky vidět. Stát v 5 kolonách. Nebylo vůbec košer. A já jsem zvědavý, jak to bude vypadat dneska. Ještě bych vám rád připomenul, že asi 18. září, je to víkend 18, 19, 20, pátek, sobota, neděle, tak vyrážím na cestu kolem republiky za 48 hodin. Už jsem to zmiňoval ve streamu, možná jsem to zmiňoval i v nějakém Truckvlogu. Budu vyrážet z Berouna, pojedu kolem České republiky, zastavím se ve 22 městech, ve kterých se budeme moct spolu potkat, vyfotit. Budu mít pro vás určitou odměnu za to, když mi vypátráte. Proto, abyste mě vypátrali, budete muset sledovat Instagram, který je zavináč PRShow oficiál. A tam budu dávat krátké videa a fotky, kde se právě aktuálně nacházím. První 3 nejrychlejší, které mě najdou na cestě, vypátrají, kde se vlastně přesně nacházím, tak ode mě dostanu samolepku, náramek a 500 Kč na ruku. Jako takový příjemný bonus. Myslím, že to nikoho neurazí a mnohé z vás potěší. Když se bavíme o těch gumových náramkách, tak bych rád tady zmínil i firmu, která se jmenuje Ideál náramky. Jejich web
vidíte tady dole a ještě vám dám odkaz přímo na jejich webové stránky do popisku videa. Je to www.idealnaramky.cz, vše dohromady. A když se prokliknete právě na jejich web, tak zjistíte, že Ideál zakázková výroba pro každého a Ideál nejen náramky. Nejen náramky, udělám vám potisk na šňůrky, hrnky, trička, balonky, prostě na co si vzpomenete, přívěsky, stojánky, flash disky, úplně super domluva s nima. Jsou rychlí, střícní, že se vám snaží co nejrychlejší a nejkratší době doručit. Snaží se vám pomoct a vyhovět v případě designu jakéhokoliv vašeho přání a za mě tady tu firmu vřele doporučuji. www.idealnaramky.cz. A nám se tady nějak zatahuje. Aktuální teplota 12 stupňů, 134. km, zatím D1 jede na pohodu. 7 hodin. Takže za mě super. Oni ty pátky bývají jako směr Praha celkem podařený. Takže já doufám, že se to podaří i dnes. A dneska se nemohl nějak dost dobře spát. Já nevím, kolik bylo, 2:30, tak nějak převaloval jsem se na tom kavalci, jak... No a pak jsem samozřejmě zabral a to bylo nějakých 3:45 a ve 5:45 zvonil budík, jo, a to se vám pak vůbec nechce. Jste zbytý jak psi a prostě... Největší byste ještě další 5 hodin spali. A dal jsem si výborný kafe. Dal jsem si snídaní a už je vše zase OK. Takže 33. kilometr D1 směr Praha a zastavili jsme se v Koloně. Už jsem si říkal, že bychom to propluli až moc jednoduše, jo. Ale hlásej tady 2 kilometry kolonu a popojíždíme, nestojíme úplně beton, takže by to mělo odsejpat, nebo já v tom aspoň doufám. Aktuálně 8:45. A co tady je? Asi tady bude nějaký zúžení. Jestli to pojede do jednoho pruhu. Těžko říct teďko, no. Jo. Za 500 metrů do pravého pruhu, no tak to je v pohodě. Takže ta kolona by měla být 0,5 kiláčku. Jak vidíme, tak to tak nějak jede. Říkám, štěstí je, že je pátek a štěstí je, že je i celkem dobrý čas, i když v Praze tady ten čas je absolutně nejhorší. Jsem zvědavý, jak pojede Pražský okruh. Včera jsem poslouchal rádio, že tam byl zase nějaký masakr, když jedete od tunelu, jako na Ponovoře Polijský směr Ruzyň. Tak tam byla nějaká, nevím jestli bouračka a zase zavírali se tunely, takže kyvedlový provoz a stalo to tam za prd, bylo to tam na hodiny. Tak nějak to tady nefunguje, nějak už jsme tady celkem dlouho, na to jaký kousíček jsme stáli. Jo, protože tady nefunguje zip, už to chápu. Před jeden kamion už jede jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý osobák, že jo. Tak to se samozřejmě není čemu divit, že to nefunguje. Je to logický. No, ty bys měl jít mezi nás tou dodávkou a ty kámo, ty až za nás. Tak já ho tam samozřejmě nepustím a ty až za nás. A takhle by se měli plynule skládat dále.
No a samozřejmě další zdržení bude tadyhle u toho nájezdu, no, z 29. Tady to neblokuje ten sjezd, ale ten nájezd. No za ním už by to snad mělo jet. Když vidím, že to popojíždí ještě furt dál, jo. Takže to asi to úplně nebude, teda ten nájezd, protože tady stojíme i za. Nebo stojíme, ale popojíždíme pomalu. Nevím, proč to nejede. Co tam je ještě za zádrhel? Tady už dávají ty betonové panely pryč. Který tady byly. Takže by se to už zase překopávalo. A to stále není ten důvod, proč to tady stojí, jo. Tady taky rozebírají. Rozebíračka, jasný. Takže takovou lehčí rychlostí 60 km v hodině jsme se vypotáceli do dalšího stoupání na 21. ale jedeme. To je důležitý. Tam jsme vždycky jezdili ještě jako školáci na koupačku. Tady jsme vždycky vylezli z vlaku. Králův dvůr Popovice. Přešli jsme těch 100 metrů, možná ani ne. A už jsme byli ve vodě. Jo, to je tady. To jsou zase příjezdy. Jsem zde. Takhle nechám to tady takhle, aby se tady neplet, ne? Trošku.
kanceláři o mě vědí. Kolem dokola, kde to budeme skládat? Jo? Tady nebo na rampě nebo kde? Je tady, ne? No, nevím. Jsi vypadal, že asi jo? Tohle jsme přijeli. Tam. Jo, tam vyházíme ten zbytek, jo? Tam vyházíme tady to železo. To železo. A tamhle ty stojany, to se nepůjde. No, to tam, jo? Něco se skládalo tady na rampě, teď něco se bude skládat tady vzadu. A možborci mi ukazujou. Na třech místech, no, budu tady popojíždět, ale co se dá dělat. Se blížíme do finále, jo, pomalu. Borci teďko skáčou na autě, vyndávají ještě nějaký kolejnice. Teď popojedu tady k té hromádce těch trubek, tam vykopeme trubky. A už se to blíží do finále, pomaličku. Takže máme hotovo. Pro tady tu vykládku a já teďko, no, je tady musí být hrozný zajíždět s tím návěsem. Jsem tady potkal akorát dva frajery, jako vyjíždět taky žádná sláva, tady ještě někdo vyletí zleva z té zatáčky. Jsem tam akorát dva návěsy potkal. Jeden tam přijel, když jsem skládal, a druhý teďko, když jsem odjížděl. Každopádně, já teďko jdu domů. A ve 2 hodiny mám nakládku na Dobrovízi. Takže se stavím doma, dám si kafe, dám si něco k jídlu. A ty mi sem najedeš, ty mě vidíš a najedeš mi až sem úplně, ty vole. Bože můj! Dám si něco k jídlu dobrýho a cirka v 1:30 kopnu do vrtule. Pojedu naložit na Dobrovíz. A zítra bych to měl skládat někde nad Libercem. Nevím přesně adresu, takhle by to však řekl, někde nad Libercem, takže uvidím, kde to bude. To mi řeknou tam, oni budou vědět, co mi mají naložit. To je firma, pro kterou jezdíme poměrně často a s těma chlapákama se tam znám, takže to bude OK. Aktuální čas 2:45, já jsem se trošku urazil doma, dal jsem si oběd, dal jsem si kafe. Udělal jsem si takovou menší, téměř 3hodinovou pauzu. A můžu zvesela pokračovat na nakládku, která je teda na Dobrovízi, kde naložím, nevím kolik toho bude. To je takový malý překvapení. Tam naložím a jedu zpátky domů. Pět minut po 3:00, já už mám naloženo, vyrážím z Dobrovíze zpátky domů. Víkend nám začíná, pátek je u konce. Dneska můžeme shrnout tady ten den. Noc v Brně na pohodičku. D1 až na jednu jedinou kolonu, která byla kolem 30. kilometru, taky v pohodě. Praha jela, vykládka dopadla nad mé očekávání, protože čekal jsem, že to bude horší, ale borci tam byli velice ochotní. Makali jak šrouby a měli to složený poměrně rychle. Sice jsem jim přejížděl asi na 4 stanoviště, ale jako na pohodu. No. Nebyl tam jediný problém, zastavil jsem se doma, dal jsem si delší pauzu.
tady nakládka, tak to nemusím ani zmiňovat, tady úplně super s chlapákama. No a v pondělí jedu do Friedlandu, tam mám být na 9:00, ale ode mě z baráku to mám nějakých 160 kiláků, odhaduju, možná o něco víc. Takže to nějaký 2,5 hodiny určitě pojedu. No a pak uvidíme, co bude dál. Už mi říkali, že tady bude pak práce ještě na středu, do Chrudimi, myslím. V úterý nakládka, odpoledne, ve středu vykládka ve Chrudimi. A uvidíme. Nebudeme ještě plánovat, ono se nám to naplánuje samo. Takže jo, díky za pozornost, díky za veškerou vaši podporu. Nezapomeňte, že i nově jsem na Twitchi. www.twitch.tv/PRShowTrackVlog dohromady. Tam budou brzy taky streamy. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, který je @PRShowOfficiál. Protože již brzy bude cesta kolem republiky a budu moc rád, když budete se mnou u toho a když se prostřednictvím tady ty cesty někde pod České republice potkáme. Díky moc za pozornost, díky za každý váš like, sdílení, odběr a koment. Mějte se krásně, užívejte a u dalšího Truck Vlogu. Čau, čau.